Jela jsem s Marcelou a Martou po koncertě autem domů z Vrchlabí. Milí páni, nemáte nejmenší zrání, co všechno tři holky pobaví. Hustě sněží. Cestu klikatou dlouhou krájíme krok za krokem. Mobilní noční babí sněm, dvoustopá oáza, čtyřtaktní zázemí, nad námi velkej vůz a my v něm výčíně střídáme se v řízení. Uprostřed noci zbloudili, ať počítám, jak počítám. Pořád jsem to já, pořád jsme to my, pár přátel na cestách, o ráda do zimy. Přes všechen čas, všechny ty dny, přes všechno trápení, pořád jsme to my. Hustě sněží, cestu klikatou dlouhou krájíme krok za krokem. Náš tým neohrožený žen. Náš tým neohrožený žen. Náš tým neohrožený žen, vstříc novým vrchlavým.